Buono, bella qua, eh? Wonderful for your life.
Thank you.
Saliamo sul podio, tra di me e
giovanissima, you're very young and beautiful. She's already a grandmother, una nonna. Congratulations, ladies. Thank you. See you later. And we go hands, andiamo avanti con me. Pisi, giusto? Adesso! Adesso!
crisis. Thank you.
a je to bude motivace vlastně jednou být. Samozřejmě byla nás tam jen tu, ale tam ještě taky, když si domy ty nejednoduchý. Má to většinou domy, se nás tam asi 10, takže to už si zasoutěžím. No a pokud bych chtěl zjistit holky, tak já si stopy, ať vidíme. Pojď máme minut. Tak, je to krásné, všechno máme energii, takže ještě dáme novice. Thank you.
We'll be right back.
signori, vi preghiamo di abbassarvi, chi sta di fronte, perché, per favore, perché il pubblico dietro non vede. Ah, che cosa è? Very much. Potete rimanere abbassati. Oh, very much people. Buono, mi dica i di. Buono, mi dica i di. Buono, mi dica i di. Krásné Čechoslovačky, foceničko. To je vlastně dvojitá mistrně světa. Zdravíme. Dvojitá. Ahoj. To je krásné. Já jsem konzervován z vás jako losos. Dědečka Říbečka, jsou moje hlášky, toho si nevštímejte. Jaké jsou pocity? Pocity, dvojitá světa. Krásné jsou. To krásné. Krásné jsou krásné. Pocity. Stage nádherná, lidi krásné. Super a hrozně jsem si to užila. Ale musíme makat dál, to je jasný. A my nevíme, jak se vlastně jmenuje mistrní světa dvojnásobná. Lucie Matoušková. Děkujeme. Zdravím, Lucínka. Mějte se. A tady Pečanda můžeme ještě? Jméno? Dikča Vítam Vásová. Taky už Dikča máme mistrní. Vítam? Ano, už Vítam Vásová. Vítam Vásová. Vítam Vásová. Takže ještě držte palce, Kočandě, Vítam Vásové, která ještě musí být také mistrně. A co jste bylo vás? Ještě si uděláme rychle po vzniku československého Pagorosse. Povalíme si medaile, ještě teda na závody, večer, nebo k večeru, moře, nějaké další fotose. Na co ty budeš vzpomínat? Já vím. Plus. Posto oggi va alla numero 1.
sera, tra poche ore, saliranno sul palco le professioniste. Turn to your right.
Number 50 over here. Number 4, switch with number 66. Front to the judges. Thank you.
fate mancare il calore qui a questo ragazzo, dai, un applauso per loro. Dai ragazzi, alla categoria siamo pronti per premiarle e procediamo con la premiazione. We're ready to give your awards and to give the pro card to one of you ladies. Ma che è mio? Se quindi andiamo a premiare quarto posto, fourth place, that today goes to number 50. Banda ormai questa ragazza la faccio più. Barrada Spacco, meglio, l'ho detto, dai, la banda l'ho detta. Andiamo avanti, Sandra. Andiamo avanti. Dovete creare. Mentre posto va. Il terzo posto va alla numero 4, Gialla. Quadretto del terzo posto, terzo posto, e saliamo a notare al secondo gradino del podio, che vede la mia volta, la vede dopo. Petra Pospisilova, adesso con che tempo ci andà. Parata! Super! Tomáš Procházka, hlavní, můžeme říct, prezidentos ECN Chocolate Public. Děkujeme, Tome. Děkujeme, Košandy. Bomba. Máme si první emoci a ještě bude Petra. Na chvíli profíka. A tím dokončíme a pak budeme další video, tak nějaký takový pokec o všem možném. A samozřejmě nějaké fotosy ještě u moře, koupačka, takže se máte na to těšit ti. A hlavně tady prostě pro všechny sportovce jsou tady závěrosy, které mi připomenou tento krásný den. Do kaciky sportovní, do činu, odříkání. Jde do boku! Musíme gratulovat ti, komu první.
perfektní. To jsou tam myslí nepocity. Pocity, co to je? Jo, jídlo, to si dáš. Všechno, taky. Všechno, zmrzlinu, ne. Možná, že to více ne, to bylo více ne. Je to to narovo. Tak, ať se dáme Petru, Honzo. Jdeme jo? Já jsem tu chtěl oblíknout. Jsme má strach? Asi bude rozdíl ženská a chlap, jo. Je to tak. Já jsem podívat, já bych nějaký plavkose, takový ty, jak nosím, ty, no takový ty klasický. Tak a pokud byste peníze, tak můžeme pozvat Peťu na kafe a na leginky. Jo. No. Petra poskušila. Zdravím. Tak, Ecuador, turn to your right.
skočit do očí lítka, to má prostě na základ lítka. Samozřejmě to je taková komplexní. Rozvoj, centry je vyrýstovanost, je projev, prostě komplexní vystoupení. Tak teď vlastně buď to uděláte, že uděláte takový vákuum, anebo k tomu to hodíte břišáky. No, já bych tady dělal břišáky, ale dělá nebo si. Tak a půjčičky si myslím, že je velice těžké umět hlavně tyhle ženy, protože nemají testosteron, mají to tady estrogen, ty vás bych byl, který Ori spíše říká no, aby to řekl tak nějak lajcky. Jak bych ostal zvyšil mají na moře, tam dáme nějaké ještě fotose. Dáme nějaký pokec a zítra takový free day, uvidíme, co vymyslíme a v neděli večer, zítra večer odjezd. Uvidíme, kdy to dá práce, YouTube, muzičky, jestli tam bude nějaký blog, tak to musíme tam vyčistit a vlastně vy neuslyšíte ten moment, kde ta muzička bude nic. Postavit se před kolik tady lidí je, je to je odvaha. Nedokáže to úplně každý. Hlavně teda podívat reflektorama, to je těžký hitákost. Jsi namazaný, volejíček rozpumpovaný, tak jako teď se k tomu musí spát nějakým způsobem, pozovat. Není tak jednoduché, jak to vypadá. Většinou jsi odvodněný, vysušený, ta příprava dietní je měsíční, někdo třeba 3, 4, i půl roku. A pak vlastně závěr se toto. Kočandy už se vidí podle mě samozřejmě medaily, ale potom napít se, hlavně napít, najíst, ale úplně nabava napít.
boční, to je zle. To vlastně dokáže asi někdy libovolně pozovat i, co je napadne. Většinou teda dávají pozy, které jí padají dobře, logicky. Bramburka, ta úplně není samozřejmě A1. To už je bramburka, tak už lepší trojka samozřejmě. Tomášov to ví? Ano. Masáž, masáž. Tady masáž, to máme zadarmo, prý. Děkujeme na Nebude hybna. Nevadí.
budeme udělat takový pořad, který se bude volat. Chcete mě? Tak, gratulujeme. Nevadí. Krásná skvělá. Gratulujeme. No, tam je někde vyjma. Na foto. Nejsem Barbie, ale jsem podměna. Nemáme pro nic, nebo nebylo, jo? Už jsem podměna. Ne podměna, ale podměna. Ten já říkám si vždycky ten pocit, když jsi jakoby... Zvrtej, jako že zamrzí. Ne. Ne. To se ne. Jsme měli koule se připravit. Já vím, ale mi to se ne, víš to. No. Ale ne, čtvrtej. Nic jsme krásný, ne? Já, ne. Jo, tak vidíte to, Petr, dobře. Tak to. Takže vždycky musí být někdo čtvrtej, pátej, šestý. Mě to nebaví, tak no. Já měl jít tu. To je jenom. Já to mám jako svatbu. Máme poslední asi pět. Já mám pětkrát do roka svatbu. Tak mě namalujou, oblíknu, sice v plavkách měla nevystavky. Tak a my vám uděláme pořád. Co mě nemůžu být? Chcete mě? Jestli chcete Petru Honcovou. To uděláme další třeba videosák, bude to z auta, bude to z pláže, takže se těšte. A já budu mít co dělat, protože videosák mám very much. Bude to krásný, vyžím, ne? Děkujeme. Čau. Já to tak očendám.